Takže se vracíme k francouzskému pěchotnímu karu. Tento čtvrthran se formoval z několika řad, které se vyjadřily. Samozřejmě, že první řada mohla zakleknout nebo stát se vstyčenými vodáky, což pro jezdectvo představovalo velikou překážku. Takové karé, pokud bylo dobře vycvičené, čekalo se salvou s palbou až do chvíle, kdy se jezdectvo přiblíží natolik, že pěšáci viděli dělma očí jezdců. Chtělo pálit na koně, protože tím padla a strhla jezdce sebou. Pěchota se tedy bránila palbou, případně bodáky. Jezdectvo také mělo svoje způsoby, jak útočit. Pokud útočil celý klub, tak neútočil rázem, ale střídali si jednotlivé eskadrony. Teď vidíte, jak se karé opět rozvinuje, pravděpodobně do bitevní kolony, což je ukázka, která dík viditelnosti a co do velikosti útvaru je tady vidět asi poprvé, nebyla vidět příliš často. Jezdectvo mělo několik způsobů.